Já bych teď poprosil Peťuce, jestli by se mohl přijít. On je v programu 3 měsíce, za chviličku bude. A já bych ho poprosil, aby on vám řekl ten svůj příběh, jak se tam vlastně dostal. Dobrý den. Já jsem Petr, je mi 35 let, jsem z Mostu. A vlastně to začalo už mnohem dřív, než jsem se dostal do Team Challenge. Začalo to někdy ve 13 letech, vlastně kdy v 90. letech můj táta mě zapojoval do toho svého zločinu organizovaného a vlastně chtěl mě naučit, jak být gangster, a já jsem chtěl být gangster. A táta vlastně potom někdy v 15, když mi bylo 14-15, tak od nás odešel a to moje gangsterství se nějak zvrtlo. Bez toho nedopadlo to, jak mělo. Já jsem šel na učňák a tam jsem vlastně začal prodávat trávu, začal jsem jí kouřit, začalo techno v 90. letech, takže jsem začal prodávat pervity. Dostal jsem se mezi ty lidi a říkal jsem si, že by to nemůže být tak špatný vlastně, když ty lidi si to píchají, že jo, tak proč by to dělali, kdyby to bylo špatný, no? Tak jsem s tím začal a po nějakých letech jsem se dostal až k heroinu. A vlastně pak přišel můj první trest ve vězení. Když jsem se vrátil domů, tak jsem si našel ženskou. Po nějaký době jsme přišli o dítě, ji potratila, potom o druhý, ji musela dát pryč. A vlastně pak se nám dokonce narodil kluk. A já jsem se dostal vlastně do té basy několikrát a pak jsem zůstal na ulici, opustil jsem ji s tím klukem, zůstal jsem na ulici, byl jsem ve skotě, byl jsem špinavej a jednou takhle kluci chodili do církve, do kavárny a jednou jsem si říkal, tak půjdu, šel jsem. A šel jsem tam a na tom kluci mluvili o Ježíši a ptali se, kdo chce přijmout Ježíše. Já už jsem ho tak trochu znal od 12 let, ale myslel jsem si, že mi vzal tátu a všechno, co jsem měl v životě, že mě opustil. Tak jsem vstal, že ho chci přijmout a tam jsem vlastně cítil to obejmutí a viděl jsem, že tam je se mnou a tak jsem ho prosil, jak mě pomůže, on do mě šánul a cítil jsem, jak ze mě trhá to špatný a jak mě objímá. Ještě nějaký 3 roky mi trvalo, když jsem takový své hlavy, jsem si dělal věci podle svýho. Až nakonec mi furt mi říkali kluci jít do Team Challenge, jezdili tam kavárny, já jsem furt měl nějaký argumenty, nějaký výmluvy a nemůžu kvůli klukovi, že mám operaci, protože jsem nemocný kvůli těm drogám, operovali mi srdce. A nakonec Ježíš to zařídil tak, že já jsem už byl na ubytovně a mu zrušili tu ubytovnu, aby jsem se vůbec jel do toho škupnova. Tak jsem tam a vlastně na začátku jsem měl problémy. Měl jsem abstiáky z opiátů a vlastně jsem se domluvil s Petrem Králem, s ředitelem, že vlastně odjedu do Ústí na detox. Takže vlastně jsem přerušil, vrátil jsem se, za týden jsem znova utek. Přijel jsem do Mostu, furt jsem si domluvil, že chci vidět kluka a že bez něho to nedám. A když jsem viděl, jak to tam v tom Mostě je, když jsem viděl tu bezmoc zase, ty lidi, že máma si jenom nechce mluvit, ségra mě nenechá u sebe, tak jsem prostě chtěl zpátky. Tak máma zavolala Petrovi a Petr je takový milostivý, mě vzal zpátky. No. Takže já jsem se o ten měsíc vlastně připravoval, vůbec to nelituju. Vlastně měsíc jsem byl pryč. Takže teď už to bude 3 měsíce, tak bych měl končit první smlouvu a Bůh je skvělý. Amen. Díky.